tady dneska s týmem poprvý, vlastně i náš tady tým je poprvý, ale doufám, že se sem ještě jednou vrátí. A já se snažím dobrovolnictvo podporovat vždy, když to jde, takže jsem už byla v dětském domově, tady na pasíčkách. A těšíme se na další společnou akci. Mně se líbí tady na tom teambuildingu, že poznám kolegy jinde než v kanceláři. A i když je to práce jako práce, tak je to manuální práce, takže přesně. Je to zas něco jiného a ta práce je za náma taky vidět. Teambuildingy jsou dobré na to, aby lidi poznali sebe, jak se chovají v jiných situacích než v práci. A můžeme pomáhat ještě dobré věci tady.